jste provokatér. Víte to? To není pravda. Ve skutečnosti jsem totiž Roman Modla. Roman Modla, ten český superšpion, co se téměř dostal do Vůcova bunkru v převleku obrovské olejně. Ano, to už se tak stává. Dnes už v nepříteli opravdu vyvolá jenom myšlenka na mě smrtelnou paniku. A čím to, že jsem tak známý a obávaný, je to tím, že jsem kdysi přísahal, že budu své vlasti sloužit až do konce svého života. A to už budou sticha. Dobrá, pokračujeme. Táží se vás, Mary Spit, berete si za muže zde přítomného Franka Tankreda. Budete ho milovat a ctít až do konce svého života. Ano. Ne, Mary, proč? Já ji tak miloval. Do nejhlubší smrti bych ji nezradil. Pane bože, taková jatka. Myslím, že už do konce života nebudu nikdy šťastný. Tragický pohled. Ovšem takhle už to bývá. Ano, ve válce lidé umírají a s tím se musíme smířit. Ale je snad jejich smrt zbytečná? Zdaleka ne. Všechny ostatní vojáky motivuje k ještě lepšímu výkonu tam, na bojištích. To oni jsou ti, kteří mají moc pomstit své padlé bratry a sestry. A já doufám, že se nedožije dne, kdy zemře i tahle poslední dávka lidskosti. Můžete na mne hodit prase, ale mou duši nezlomíte. Vojne, byl jste vybrán na speciální misi. Máte tu čest, že budete u konce odporné kapitalistické společnosti. Ano, dnes svrhneme zničující zbraň, kterou vynalezli naši vědci a která přinese zánik zrůdné říši našich nepřátel. Zdar, Bretchen! Myslíte si, že řekne sprosté slovo? Hlasujte ano nebo ne. A je to 99:1 pro ne. No. Pardon, pokračujte. Děkuji, ojasním vám celou situaci. Jsme ve válce. Ano, ale máme tajnou zbraň. Správně, ale máme tajnou zbraň. Celým jménem se jmenuje Z4, ale vojáci familiárně označili CQU, 563 CQU, D podtržítko L podtržítko O podtržítko P podtržítko vykřičník procento otazník. Myslím, že bude od nás velmi hezké tak to nazývat, zvýší to morálku. Děkuji. A teď přejdeme k poněkud důležitějším věcem. Myslím, že je velmi důležité vám objasnit, jak tento název vznikl. Začnu od začátku. Dost, na tohle nemáme čas, fančíkou. A vy mi tu pořád neskučte, klívne, když ono to tak bolí. Tak jděte do toho, jak vám to amputuje. Mě píchá na srdci. Takhle je to lepší. Pane, už vám ho vedu. Prvotřídní zátec. Poflakala se na ambasádě. Ale Bretchen na nás posílá seniory. No a co pak si chtěla, babičko? Pane, nesete štrůdl, pane? Proboha, to je CQU, 563 CQU, D podtržítko L podtržítko O podtržítko P podtržítko, vykřičník procento otazník. CQU 563, CQU D podtržítko L podtržítko O podtržítko P podtržítko vykřičník procento otazník. CQU 563 CQU D podtržítko L podtržítko O podtržítko P podtržítko vykřičník procento otazník. Já se jdu zastřelit. Ale... Tak co mi tady povíde, babičko? Pane, nesete štrůdl, pane? Pardon, já se netrefil. Do prdele.
Vlád jsem to, a mý tatí, jako jedinej jsem typoval, že řekne sprostý slovo a na konci svého života. To věty zvláště v tomto období je velice nebezpečné, proto prosím, vyhněte se jejich používání v jakékoliv situaci. Co si jenom zabili další dítě, že je to krát ještě baví. A proto prosíme občany, aby nevyslovovali tyto věty. No tak jaký věty teda nemáme říkat? To je přenos televize. Tam to lidem ukazujou. Prej to jsou nějaký věty, který když vyslovíš, tak umřeš. Tak a to Já se to pořád říkám, že si měli pořídit televizi. Ne, když jsou sami tady se ovesní vločky. My jsme každý den nekupovali. Mohli jsme vědět, co teď nemám říkat. Kvůli tobě si to teď do konce života nedozvej. Mongolský věhlasný vinař. Tak a to by byly všechny dnešní zprávy. A nyní bych vás rád pozval na té jubilejní pokračování pořadu Povídejme si o mně. Nikdy na tebe nezapomenu, Franku. Ale teď pár reklam. Tři housky v triku uvádějí film o lásce. A nyní něco úplně jiného. Pravda o Ježíšovi. Ahoj Máří. Ahoj apoštole Pavle, skvěle, že jsi přišel, nebudeš litovat. Ahoj Máří. Ahoj apoštole Petře. Když tu něco předvádíš, můžu se připojit? Jistě. Ahoj apoštole Josefe. Ahoj Máří, mohl bych se taky něco naučit? Vzal jsem mi apoštola z Turkáše. Ahoj Máří. Ahoj apoštole Sturkáši, tak pojďte. Ahoj Máří. Ahoj apoštole Bořivoji. Tady jsem ti přines něco k obědu. Moc děkuji apoštole Není Bořivoji. zač. Ahoj apoštole Leoši. Ahoj Máří, neviděla jsi tu někde apoštola Jimmyho? Ne, neviděla, ale zkus se zeptat apoštola Marcela, chodíš ty spolu. Díky, ahoj Máří. Ahoj apoštole Leoši. Hele Máří, já jsem dneska ještě ani nevečeřel, tak ahoj Máří. Ahoj apoštole Bořivoji. Jejda, to už je tolik. Zapomněl jsem podojit kozy, budu muset jít. Ahoj Máří. Ahoj apoštole Josefe. Ahoj Máří. Ahoj apoštole Sturkáši. Teď jsem si vzpomněl, nechal jsem doma zapálený oheň, hned jsem zpátky. Tak ahoj apoštole Petře. Tak co? Ukážeš mi to konečně. Pojď, nebudeš litovat. Každý den chodím balzamovat Ježíšovo tělo. Každý den do stejné hrobky. Každý den vstoupím jen já. Ale dnes Ježíš chybí. Když jsem přišla, dveře byly otevřené. Ježíš musel vstát z mrtvých a odejít šířit své poslání. Není to skvělé? Ahoj Máří. Ahoj apoštole Petře. Tom bys nevěřila, venku před hrobkou je zakopaný Ježíš. Toho asi ten život moc nebavil, když se zakopal. To smysl dává, ale proč by s sebou zakopával i Máříny kalhotky, Mářínu podprsenku a kazetu, na které je natočená Máří, jak vytahává Ježíše z hrobky a zakopává ho do země? To je dnes ale krásný den. Do konce života si ho budu pamatovat. Bla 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 bla. To je strašný, dneska samej politik. Tak, trochu klidu. Buďte sticha, potvory ubreptaný. Prosím vás, mohl byste si jít pískat někam jinam, já tady lovím ryby. Děkuji.